A to bylo kovbojské vystoupení, já úplně si dovedu představit, protože v zápětí nás bude ještě čekat jedno vystoupení pod titulem Run, Run, Run. Avizovali, Jarda je už na cestě, o půl páté tady vystoupí, takže kolem 4. hodiny by se tady měl objevit. Thank you.
O kterých jsem dneska nemluvil, a tím byl například i Červený kříž, mluvil jsem o nich na začátku.
dočkal. Já si musím nabít zbalit, trošku si přišel na své takty, tady já mám. Prosím vás, je tady někdo, kdo se 28. května narodil, to znamená, že má dneska narozeniny. Kdo se narodil dneska, ten nás nezajímá, tady asi v porodnici, ale kdo se narodil toho data? Nikdo. Tak, dobře, máme variantu. Takže dneska se nikdo nenarodil jako 28. Je tady někdo, kdo měl včera narozeniny, kdo se narodil 27. května. Paní odchází nebo... Kdo se narodil 28. Ne. Poslal jste mi možný. Ani ten pes... Počkejte tak. Další varianta. Je tady někdo, kdo bude mít zítra narodil, kdo se narodil 29. května? To je máma! Desát. To teda šumě, vy to všechno znáte. Tak si to natleskáme, napočítáme, jedeme. Raz, dva, tři, čtyři, dva, dva, tři, čtyři a jedna. A zpíváme každý den, svačině, jedině. Jedině pravec zdraví z posázaný. Chcete-li prospětu dítěti plenéru, kupte mu pravec zdraví z posázaný. Každý den, svačině, jedině. Jedině pravec zdraví z posázaný. Všem stromům slíbil pomoci. Datel, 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 léčí zapadatel. Je to doktor lesní,